Tak. Zpět. Manželka to ještě umí. No, jednu jela na kola, malou. Jako mluvíte o jízdě na koních, nebo došlo k nějakým větším akcím? No, poslední žena, jak jsem z toho hovoří stolek. Ona. Ne, neštěká. Hodná. Anička, hodná. Jo, tomu se tam zase nechtělo být. Sit, hodná, sit. Sit, hodně. Bíní, jdi domů. Líní, sedni. No, sit. Aničko. Ale to je jako to tak to bude spánku. Jdi domů. Jej, tak běž blíž ty, to je daleko, běž si blíž, to nezumuj takhle, ještě je pak špatně rozlišený. To je dobrý, to stačí, děkuji. Díky, sedni.